Takže ahoj lidi, vítám vás u nového videa. A v dnešním videu teda to bude trošku na jiné téma. Já jsem se v posledním videu jsem se zmínil o tom, že ta zelená felda se udělá na KitKar. No, já vám to řeknu lidi asi takhle, já jsem to auto jel projet a porovnával jsem to s tím bílým a upřímně ta zelená na to bílé nemá, takže zelená se prostě jenom opraví a půjde do světa. Já jsem prostě říkal, že jelikož já jsem si už zvykl na ten karburátor, na to označení motoru BMM, což je 1.3 jednobod, tak jsem si prostě rozhodl, že budu zhánět jednobod a nechci už MPčko. Ještě vám to řeknu ještě takto, já už jedno MPčko mám doma na zahradě. Nevím, jestli vám ho ukážu teďka, nebo nevím, jestli jsem ho už ukazoval, nebo jestli vám ho teprve ukážu, nevím, jak ty videa po sobě půjdou, ale každopádně, když jsem jel s tím MPIčkem, tak to bylo opravdu chcipy, nejelo to, a podotýkám, že to MPI je 40, jo, takže říkám, že to prostě nejede, to auto. Takže proto tu zelenou dávám pryč, ale s tím, že o tom bude taky vlog, ale to bude takovej, řekneme, že nazvu to nějakým jiným vlogem, ale s tím, že to nebude přímo do té sekce Felicia KitKar. Takže já ten Felicia vlog jakoby nechám, ale nazvu tady tenhle ten s tou Feliciou nějakým jinakším, aby to nebylo takový nějaký smíchaný hodně. No ale každopádně já si teda už pomaličku začal pouštět do nějakých věcí. Já jsem se pustil do nějakých věcí, takže jsem rozebral zadek, rozebral jsem bok, předek a ještě mi chybí jedna strana. Takže já vám napřed pustím záběry, jak to všechno bylo a pak se uvidí co a jak dál. Takže lidi, začnu asi předkem, takže takhle nějak předek bude vypadat, samozřejmě v jiné barvě, jo, ten Castro a tohle to neřešte, ale jinak auto je už teďka kompletně nachystané na broušení, ale samozřejmě teď aktuálně jakoby nemůžu broušit, protože nemám smírkový papíry. Možná mě to nenapadlo, ani jsem s tímhle nepočítal, že se to bude dělat. Takže auto je teda úplně kompletně nachystané. A co mě teda čeká? Takže přední nárazník se buď sežene nějaký upravený, anebo sériový. Ale s tím, že ten spoiler z té bílé Felicie se použije na tohle. Dále, co mě čeká, tak sloupky do černé barvy. Střecha se dá do černé barvy. Musí se sehnat lišty bez loga. Samozřejmě ty vrata se musí trošku vyvařit. A ještě jsem tady sehnal spoiler s třetím brzdovým světlem, takže
Já ještě musím se na dráty a natáhat je celé tady až k tomhle světlu. A ještě budu muset popřemýšlet, jestli je dát do barvy auta nebo do černé. Ten spoiler, ale uvidím. No, každopádně teda auto je nachystané. A já dneska už mám teda hotovo. Zítra ještě vyvářím kus prahu, co mi tam chybí. A jinak už se to může jít jakoby dělat, to auto. Takže za dnešek je to všecko a u dalšího videa teda čau čau.